Dobré ráno, Anežko. Dobré ráno, paní učitelko. Dám ti jednoduchý příklad. Dobře, paní učitelko. Anežko, pojď k tabuli. Už jdu, paní učitelko. Je to až moc jednoduchý příklad. Nějak dlouho to počítáš? Paní učitelko, moc se omlouvám, ale je to až moc těžký příklad. Anežko, jsi až moc hloupá. To si děláš srandu. Jsi nejhorší žák na světě. Za tohle ti ostříhám vlasy. Paní učitelko, prosím, ne? Máš to blbý, ha, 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 ha. Ach ne. Jste nejhorší paní učitelka na světě, jdu pryč. Už tě za chvíli chytnu. Jsem doma. Anežko, kde máš své dlouhé vlasy? Paní učitelka mi ostříhala vlasy kvůli tomu, že jsem vypočítala špatně příklad. To už nemyslí vážně. Ach jo.